Vy už jste nakousla ten turnaj, vaší účast za českou reprezentaci na šampionátu v roce 1988, který měl být údajně zkouškou toho, jestli má vůbec smysl pořádat ženské mistrovství světa. Už jste tady vzpomínala tu smolnou porážku se Švédskem, ale obecně další vzpomínky na tento turnaj, jaké jste si odvezla? No tak vůbec musíme si nejdřív uvědomit, jaká to byla doba, že prostě zájezd do Číny na první neoficiální mistrovství světa bylo něco neskutečného. Bylo to tenkrát, že se uvažovalo o tom udělat nějaký turnaj ve fotbalu žen a jedna z nabídek byla pro naši republiku. Samozřejmě, že v té době existovaly už výběry, existovala už reprezentace, takže se dá říct, že na sklonku kariéry jsme se tam dostali do té Číny a říkal jste, jestli pořádat. Já si myslím, že tam ty návštěvy, které tam byly, byly 15-20 tisícový a už tenkrát to ukazovalo, že prostě ten ženský fotbal je fenomén. Byla to největší návštěva, kterou jste v kariéře zažila právě v Číně v 88. Asi určitě, protože u nás vůbec nechodilo tolik lidí, chodili přátelé, chodila rodina, samozřejmě na ligové zápasy. Ještě si pamatuju, že jsme jako já, jako trenérka s panem trenérem Žovincem, jsme v Anglii, v Doncasteru, remizovali taky 0-0, což je teďka aktuální, že jo, velký úspěch našich holek Ačka, takže už i my a tam bylo 7 tisíc lidí. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.